Kovotour Plus. Dobrý den, vážení televizní diváci. Dobrý den. Máme pro vás další skvělou akci po vyvedené Ostravě, která byla opravdu výborná. Pro vás chystáme další a tentokrát i v Praze. Bude veletrh for travel v sobotu 10. března a opět tam budou skvělí umělci Franky a Mara. My už se na vás moc těšíme, že si společně s námi zaspíváte, no a zkrátka, že si budeme společně dobře bavit celkem ve 4 stupech během celé soboty. No a Peťo, co tam nás ještě zase čeká? Aby to bylo stejné jako v Ostravě, tak opět velké překvapení a kdo si koupí na místě DVDčko nebo CDčko z nové nabídky Šlágr televize, dostane zase 2000 korun slevu na zájezd, nebo smlouvu o zájezdu a také opět budeme připravené Šlágr suvenýry. A jaká je cena toho vstupu? Vstupu je 165 korun v předprodeji anebo 200 korun na místě. Je to v PVA Letňany, veletrh for travel 10. března 2018. A my se všichni moc těšíme. Tak. Přijďte. Kovotour Plus.